Tady nám to teď krásně kvete. Se mi vždycky líbí, jak to vykvete. Jsou to krásné květy, i když je pravda, že to nějak šíleně dlouho nevydrží. Ale dělat to tady teď aspoň takovou ozdobičku malou, jak ten rakos. Mám strašně ráda, vždycky jak je léto, jak to všechno vyroste, to je fakt strašně pěkný pohled na to. No ale už se to tady až moc začíná teda rozrůstat, dívám se i na ten strom, na ten červený, jak ho v zimě ošlehlo teda, tak se z toho zpamatoval. Dneska dělá manžel postřík proti plísni ve skleníku. Proti frckama. s těma filský bordel anarchie. Breberkama, prosím tě. Ne, protože otrhoval rajčata a zjistil, že to asi začíná pomaličku. Nevím, na jedném listu, nebo ne listu, ale jak je to, tak na tom byl takový, ne tady zrovna, ale taky hnědý flek. Tak jsem si říkal, a... Že by to možná mohla být plíseň, no? No, tak to radši. Tady vytvácej snák. No, takže neradi bychom teda o to přišli. A tady jsem vysadil. No, to jsem... Tenho nem, porek. Se jmenuje porek. To jsem od mámky donesla, protože měla hodně porku, tak ho přetrhávala. Tak jsem jí x donesla a zasadili jsme teda tady do skleníku. Nevíme, jestli se tomu bude dařit. Ještě jsem muž díval právě, jak se to sadí, že se to má ustříhnout vždycky a... Zasadit docela hluboko, že ten porek? V životě jsem to nesadil. Tak no, nikdy právě se podívám, jsem říkala. Se podívám, učený z nebe nespad. No, takže to. Ještě vám ukážu, jaké máme krásné cibule na zahradě. Jak na to. Teď nemůžu nic trhat, protože jak to manžel navstříkal, tak to si myslím, že 2 dny nebo 3 dny myslím, že nesmí trhat. No, myslím, že možná víc než 2 dny. Takové krásné cibule už máme. Tak já jsem říkal, tak to už bych mohla, no. Nebo ještě delší dobu než 2 dny, jo. Jsem ráda za ty cibule, protože jsou drahé v obchodě. Takové nádherné cibule, ještě červené, tak jsem strašně ráda. Tak bychom je vytáhli a pak bychom ještě zkusili nasadit. Máme krtka na zahradě, tady máme zaškodníka, který nám tady hrabe. No a tady se nám začíná ještě kopr, protože manžel tady vysyval kopr. Já jsem to sel tady do prostřed. Nebo... A jak asi pršelo, tak to steklo tam, bo to je jo, tak takže tam. Jinak, takže tak to jo, takže já to špatně říkám, takže ho vyseval do prostřed a jak pršelo, tak se stáhnul tady na tu stranu, víte tak jak, je teď prostě všude, no. Víte jak, náš vyvýšený zachod, udělaný, co mi zbylo ze střechy, to je normálně skrytiny, co se dává na střechu, jo, klik. Prostě šup, ohne, šup, blíz, ale to ne. No ale fakt jako teda poslouží, teda já jsem říkala, fakt je super. No a tady je vše, tady je fakt jako teda všechno, tady v tom zahonu je úplně všechno. Jeden, krtinec, tam, no. Druhý, třetí, čtvrtý, pátý, no. Šestý, sedmý, osmý, devátý, to bylo krtin, co samé krtince na zahradě tady je, byly. A ještě i vypředu máme, no. Mám tady krtek, leze, hrabe, potvora. Nevím, no tak jak jsme předtím to pípatko měli, ale nějak to nepomohlo, no. A tady jsou rajčatka, které jsou těch kyblích, tak i mají květy. A teď jsem si tak říkal, doufám, že jsem byl tak poctivý a i minule, jak jsem na podzim s tím stříkal s Roundupem. Ježiš, tak ty jsi, to je super, no, bychom měli teď po úrodě. Já to ale vždycky dělám. Ty, no doufám, že jsi to proplachnul, dobře, ježišmarja. Tak jsem si zahudil ten kokot, no. No tak to by bylo hodně dobré teda, ježiš, no, super, no. Snad to bude v pořádku teda. Když si zničíš. Když si zničíš svoji práci, tak se to může srát horší, když zničíš práci druhé. No tak to ano. Tak, dneska budeme mít na oběd květák a výborný recept vám z něho připraví manžel. Už jsme to jednou zkoušeli a byli jsme úplně maximálně spokojeni, tak právě říkal, že to nahraje ten recept, ať se můžete podívat. Lepší květák jsme ještě nejedli. Tak jo, zdravím. Tak se do toho karfiolu, nebo co to můžu říct? Karfiol, přesně tak. To jsem dneska na tržnici kupovala, protože v obchodě jsem viděla květák někde za 69 korun, což jsem říkala, že nedám. A byla jsem na tržnici právě a prodávali tam květák za 49 korun. Jako sice i tak, jako je drahý, ale pořád je to lepší cena, že? Takže. No, uvidíme, jestli to tady z toho půjde. Takže má to překrát a má z toho udělat takové jako kdyby plátky. Ale důležité je, aby ten květák, který byl pevný, aby držel pohromadě. No a to vypadá, že jo. Tak tenhle je kus, jo? Protože ten náš minulý, ten už jsme ho nějakou dobu měli ve spišce a on už se rozpadal. A je to úplně jedno. Ale jako je to jedno, jako jo, je to fakt jako jedno. Ten se ale i taky se rozpadá, takže uděláme takové... Ukážu tak, vám, že půjde. I když se rozdrobí, takže tak... marináda, olej, žička soli,
Velká lžička česneku. Kávová lžička. Paprika sladká. A nemám ještě nastrouhaný parmezán, nebo Gran co to máme? Padano. Gran Padano. Ale tu tam strouhám jenom tak. Tak ale když by tam měly být dvě malé lžičky, nebo tři. Takže. Tu. Tak by to bylo vypadat. Tak to dopadlo, jak se rozdrobilo. No přesně tak. To má být takový steak, jako kdyby květákový. No, takže pár steaků květákový budem mít, ale většinou tady jsou ty takové ty větvičky, a nebo ty růžičky, nebo... Takhle a tím smetačky. A rozetřem. Pořádně. Patlama prostě. Malíř má loval, barva mu hosta. Takže teď to všechno otočí. A hory bruchom. A natře to znova. A předehříváme troubu. 180. A je to na 20 minut. A po 20 minutách se uvidí. Použijeme dvě mozzarelly. A jestli se to povede, což vypadá, že jo. Minule jsem to král a šlo to na hovno. No, takže teď říká, že to zkusí nastrouhat. Ale jako jo, šlo to nastrouhat jako... No prostě musíte to umět. No, asi tak nějak. No, manžel nemá rado kurkový salát se slupkou, ale mi to zase nevadí, když je to nastrouhané. Jako... Takže děláme jednu okurku. Jedna. Se slupkou a druhou, a pak to smícháme a stejně to žerují se slupkou, ale tak toho stejně je moc. Stejně to se slupkou, mi se to nechtělo loupat, ta druhá právě, tak se říká nastrouhejte. Takže to nám stačí, ještě kousek okurky si nechám ještě na večeři. No a teď si jenom udělám... Tady pořádek. A tady pořádek, ale tady tomu na doby moc není naštěstí, takže to je dobré. Slečíka, máte tady bordel, jo? No, bohužel, jako musí být někde. Ještě jsem chtěla ukázat, dneska jak jsem byla v Penny, tak tam měli tady tyhle z té juicy od Relaxu. Měli tam právě v akci za 24,90. Jeden má chutnat jak mojito a druhý má chutnat jak špric. Tak jsem na to fakt teda strašně zvědavá, jaké to bude. Bylo to tam předpokladnou právě, jako lidi to tam brali a byl tam ještě, myslím, s mangem, ještě mango, příchuť manga. Ale mango jako ne, že nemusím jako, ale tohle co jsem říkala, tak si vemu tyhle z ty dva, tak jsem na ně strašně zvědavá. Takže možná si tam možná třeba i dolít do toho třeba jaký alkohol, který tam patří a je to. Zatím jsem otestovala mojito a luxusní za mě, teda perfektní fakt. Tak a tady je ten druhý juice. To je ten špric. Tak já to naliju. Jako nějaký drink. Takže takhle to vypadá. Takže můžu říct, výborné. Výborné. Když to vypijete, první se to zdá sladké, potom je to takové jemně nahořklé. Ke konci to nechává takovou stopu jako špric. Ale je to výborné i bez alkoholu. Jo, kdybych si tam ten alkohol dala, vypila bych to. Ale i takhle, jenom když si to naléje, to není potřeba tam nic dolívat. Vynikající, fakt výborné. Takže jsem ráda, že jsem to mohla vyzkoušet. A ještě právě uvažuju, že možná i teda zkusím to mango, že to mango by možná taky stalo za to. Tak já jsem to nalila a dala vedle sebe, ať můžete mrknout ještě. A teď se na ty květáky nebo na ten květákový steak se nasype mozzarella. Krásně zasypané. Tak, půjde do trouby. A tohle půjde z trouby. A tady na ty brambory zase dáme plátky sýru brie. Takže. A je to na 180 a je to tady na 15 minut. A pak by to mělo být hotové. A pak by to už mělo ale být. Ale dělali jsme to předtím s jedním plechem. Jo? Nevím, jak moc to změní, že tam jsou dva plechy. Jako to by mě zajímalo. Teď to vyzkoušíme. Bo předtím to bylo 20 minut a 10 minut. Ale teď radši dáváme 20 minut a 15 minut. Takže uvidíme. Že tam jsou dva plechy, tak nevím, jak to nahřívat. Prostě moc se toho nevyznám. Oje, veget. Mají mě strašně ráda. Mají tak ve spánku přede. Že co? Mají tak přede. Jo, tak nespokojená. Tak... Vypadá, že by to mohlo být. A takhle vypadá ten zapečený květakový steak. Se sýrem. No. Tak, to hotové jídlo vypadá teda takhle. V podstatě jak na tom plechu, akorát jsem si to na talíř dala. Má to být takový steak, jako kdyby květákový, když se vám to podaří ukrát, ale vůbec nevadí, když to jsou větvičky, absolutně nic se neděje. Tady máme ještě salát okurkový se zakysanou smetanou, no ještě jsem si tady dala k tomu tady tu čili omáčku.
sladkou, protože tu mám ráda. Tatarku nepotřebuju, ta už by byla moc těžká, no. Říkám, je to výborné. Určitě, když budete mít květak, tak doporučuji vyzkoušet, fakt, bude vám to hodně chutnat. Hodně chutnat. A ten květak, když budete nechat v té troubě, tak dneska jsme zjistili, že to není úplně nejlepší to tam jít s bramborem, že je lepší udělat květak, jo, tu půl hodinku a potom až dát ty brambory, protože ona se to tak vypařuje, když tam jsou ty dvě věci a nebylo to úplně ideální. No, takže každé zvlášť radši. Tak kdybyste to dělali, tak dobrou chuť hlavně. Ahoj, my vás s manželem zdravíme z dnešní cykloprojížďky. Dneska jsme si dali takovou trasu, takovou pěknou, delší trasu. A cíleně jsme se ještě vypravili k jedné restauraci, kterou právě máme rádi, kde vždycky dělali bramborové placky, dobré pivo. Ale zjistili jsme teda, že buď je zavřena, anebo ji zrušili, jako nevíme. Nevíme, no. Takže máme žízeň a je mám hlad teda. Tak jsme se vypravili, pak další takovou trasu jsme našli, takovou delší a jedeme teďka přes takovou krásnou dubovou aleji. My už jsme tady kdysi právě jeli. Jsem pak zapomněla úplně, kde ta cesta je. Tak teď jsme ji právě našli, teď jsme si říkali, to zkusíme. Prosím? No. Ale vlezeš se tady, vidíš, do stromu. A to si vemte, že tak 115 kg čisté váhy a 192 cm tam vleze úplně v klidu. No to jo, to je fakt jako krásný, obrovský strom. Památný, krásný strom. A to je taková pěkná cyklostezka tady. Pěkná fakt cyklostezka. Manžel za celou dobu, co jsme vyjeli, nekouřil. Tak teď si dal první cigárko, tak jsem říkal, tak ho musím pochválit, no. Vydržel. Už jsem jel a už už jsem mu ruka třipala, teď jsme zastavili a on mi říká, všiml se z něčeho. Já říkám ne, on říkal, že jsem od začátku nekouřil. A já jsem to normálně fakt jako ani nezaregistrovala, pak jsem tak vzpomínala a říkám, jo, to je pravda. A to už jako dlouho jedeme, a nekouřil, takže super teda, chvalím. A tady dojedete ke Štěrkáči, jak jsem na ta Čerkáč. Tak to je z druhé strany. Tam je vlak na druhé straně a tady přede mnou, nevím, jestli teď někoho odráží, je ten penzion, jak já jsem minule natáčela. Kamenec, tady měla dcerka, se zeťákem tam měli svatbu, se tady brali. Bylo to krásné a ještě krásné počasí jim vyšlo, to bylo tady úplně úžasné. No a tady podél toho vlastně teče řeka Opava. 2021 byl tady ten most postavený. Jo, 2021, aha, vím. To si malonko všimlo. Takže se tu přejede jenom tady a tam k té restauraci se dojede z druhé strany samozřejmě. A tady dále pokračuje cyklostezka a to vlastně vede k takovému rozcestí, k Lodějnici a dále do Třebovic, zada se tady až do Ostravy zajet. A tady je pohled na tu Štěrkon, na tu Hločínskou z druhé strany, tady je to krásné. A jdeme teďka do té Lodějnice a si dám něco dobrého, už mám chuť. Něco dobrého pivo si tam dáme. Co si tam dáme a jestli tam budou nějaké občerstvení, něco bych si dala. Tady si něco dáme, i tvarušky tady mají. A Ostrava 10, to si dám kofolu točenou, malinovku taky. Takže jak smetana nebo šlehačka našlehána. Tady takové rychlo jídlo jenom. Sice s tím maslem nevím, no, kolik toho namažu, prají velice dobře. To je krása. Tady je labu. Nebo to je tatínek. Tady na druhé straně maminka, tady má ještě mladětka neopeřené. No krása. Mockrát vám děkujeme za shlédnutí a přejeme vám příjemný začátek nového týdne. Ahoj!